Lidi, já zdravím vás ve Vedách 123 a Ables. Nazdar, u fackovacího čaminu. Jo, toto mě, takže, to jsem vám sliboval. Jsem vám sliboval, že tady uvidíte Ablesa. A Veveráka. No, mě viděli už moc krát. No, 6 nebo 7 krát. Že 7 krát, ale máme jen koko. No. O, dobré, to tak aspoň desetka. Dobré, dáme si nové věci. Já jsem tu nasen. Ej, to je můj. Tak to. A jdeme se fackovat. Čekaj, pro chválí, rychle. Okay. A potom Začínám. To vidíš. Dobré, jsou na radě, jo? A? Čo to bude silnější? Au. Nebuj! Ne, bude to tak se mnou. Ty se vyhýbáš. OK. Jajle. Dobré. No, dáru se. Natačujeme to minu. Minuta a 23 dneska. 23 do konce. Dobré, no tak. Tenhle čamín byl taky trochu kratší a budou to možná dva čamínže. Jo, tak. A vypadni s tím, hej, ještě to nezastavuj. Tak, to si nechaj. Hej, toto si nechaj. Promiňte. Já pokud nějak zapíším. Jak škrečit. A tady je... Tady je... Moja... Tady je moja sestra. Vedráková sestra. Tak, čau. Oh.